každý správný mechový dort nebo mech v lese, tak mělo by tam být ovoce. A měly by tam být maliny, borůvky, to, ano. Co roste v lese, a cvrčci. Já si myslím, že rozdíl mezi workoholismem a nebo jako nějakým syndromem vyhoření je právě v tom, že vás to pořád jako strašně uspokojuje. Jo. Možná bych dala jako takovou tu obecnou radu, jako ta špetka lásky, ale tak tomu patří vždycky, ale tak možná pro ty diváky takovou tu obecnou, ať strašně vám pomůže při tom pečení, když třeba budete sledovat vlhkost vzduchu, jakou máte teplotu v místnosti, to je strašně důležité pro ten nášlech. Vítejte na lejfi.cz v pořadu Na kafičko. Já si myslím, že má cenu jet do Brna, i když je to po té jedničce, která je velmi složitá. Víte, třeba v Brně jsou strašně dobrý divadla, pak tam je velmi zajímavý orloj. Nikdo neumí přečíst na tom orloji, kolik je hodin, ale zase nikde jinde není. A pak je tam neuvěřitelná cukrárna, která se jmenuje Sorry, pečme jinak. A já mám tu čest přivítat v pořadu Na kafičko Šárku Diváckou, což je majitelka této cukrárny. Šárko, vítejte. Moc děkuju za pozvání. No já děkuju, že jste si udělala čas, protože... To zní skoro, jako kdyby to Brno bylo město plné bizáru. Ne, tak já jsem to úplně nemyslela. Ale jako je zvláštní, že Pražačka šla do Brna, ve vašem případě. A ještě v tom Brně udělala takovouhle kariéru. Víte, všimla jste si, že většinou Brňáci chodí dělat kariéru do Prahy. Jo, ano, ano. A vy jste to udělala přesně obráceně. V Praze žádná cukrárna nebyla, žádná kavárna. Pec jste asi uměla, už ne, ale... Jak jsem vlastně pekla od malička, mi to vždycky bavilo, to je takové to klišé, že vždycky jsem to měla před sebou a vlastně jsem to neviděla, co ten osud pro mě nachystal. A teprve ve 30 jsem musela odjet do Brna, abych tam začala studovat. A pak jsem studiu dala vale asi po 2 letech a říkala jsem si, tak já nevím, co se svým životem, a tak jsem šla do gastra a tam se to celé takhle zrealizovalo. Přesně, jako to bylo strašně jednoduché. Jasně, vlastně. No, ano, a tady v Praze tak nějak k tomu nebyly ty správné vibrace, ale v Brně to přišlo a je tam něco, co... Heleďte, já totiž, jako když jsem koukala na vaše stránky, některé ty dorty jsem vůbec nepochopila. Jo, takhle, ten váš známý mechový dort, tak to známe všichni, to už je fakt, neříkám, že všude, ale obrázky vídáme velmi často. Vy si tam i nějaký cvrčky sypete. To jsou opravdový cvrčci nebo? Jsou to cvrčci banánový a takže každý správný mechový dort nebo mech v lese, tak mělo by tam být ovoce. A měly by tam být maliny, borůvky, to, ano. Co roste v lese, a cvrčci. To se tak celé nabízelo. Ale vy tam máte v té cukráně dorty, které mají tak divné kombinace, že člověk si říká, tak to je fakt ale úlet. Ale pak o tom začne přemýšlet a vlastně si říká, jo, tak ono by to asi nemuselo být špatný. Kam vy na ty kombinace chodíte? To je taky Brno, nebo už v Praze jste tak jako měla zvláštní chutě? No, já jsem vždycky strašně ráda ochutnávala jako nové věci, nebo já tak jako strašně ráda konzumuju život obecně s tím, co jako přináší, a mám ráda ty výzvy. A ono vlastně, to se jako promítne do toho jídla. Takže když jako milujete život, tak to potom promítáte i do těch kombinací. Takže vlastně, a já to strašně jako ráda říkám, podle čeho mi to tak, jednak se musíte prožrát, to je jedna rovina. To je na vás vidět, no. To je jedna rovina, kdy to fakt musíte mít nachutnané, a potom se to dá vlastně podle libozvučnosti. Já vždycky to jako strašně ráda zmiňuji. Takže když máte aspoň nějaký jako hudební sluch, částečně, tak byste si to měla umět odvodit. Já třeba to vždycky jako říkám na příkladu, když máme kmín a co dáme ke kmínu, dáme tam borůvku, mě to strašně tahá. Ale jakmile vám řeknu kmín a banán, tak je to takové jako libozvučné a už to jako krásně zní v uších. Takže já vždycky jako říkám, jak se dá i kombinovat, že podle té libozvučnosti toho, jak vám to zní v uších. Vy jste říkala, že jste ráda pekla už jako malička. Jedna z vašich prvních vzpomínek je vyrábění marmelády s maminkou. To znamená, že teda jako tam to vaření tak nějak v té rodině bylo. Ale vy jste k tomu teda dlouho nemířila kariérně, že jo? No já jsem
Vůbec. Já vlastně jsem vystudovala průmyslovku dopravní a popřitom jsem vždycky jako strašně ráda tak nějak vařila a potom mě chytlo to pečení, to cukraření a strašně dlouho jsem opravdu jako nevěděla, co se životem. Hrozně dlouho jsem se hledala, ať už jsem chtěla studovat arabistiku, egyptologii, chtěla jsem být doktorkou, ale vlastně to všechno se tak nějak jako propojilo a všechny tyhle ty informace, které jsem nabyla, byť to jako může vypadat jako hledání, tak já to teď už s odstupem času vidím jako to, že jsem si vlastně připravovala tu živnou půdu pro tu cukrařinu. Protože tu cukrařinu, kterou my děláme, a aby jsme jako mohli kombinovat takhle, jak kombinujeme a vytvářet takové dorty, tak potřebujeme znát chemii organickou. Je to hodně už o té organice. A to vlastně všechny ty informace, které jako tak jdete tím životem, tak najednou se sbíráte. A v tom sorry pečeme, jinak se to celé jako propojilo a vlastně to může za to, jak je to teď. Já rozumím chemii. Rozumím, že chemie k té cukrařině vysoký patří. Jo. To už jsem pochopila i já. Nechápu, kde jste chemii vzala, když jste studovala průmyslovku. To jako upřímně... Víte, já byla na Gimplu, tam jsme organickou chemii měli a i tak tím, že jsem se jako na tenhle ten směr nespecializovala, tak prošel kolem mě. Jak vy jste si našla organickou chemii? Já nevím, tak to potravinářství vlastně tak nějak k tomu to je, máte buď to anorganickou nebo organickou chemii, tak... Když jsi jako doma studovala sama? No, vždycky si něco tak jako přečtete, nějak tak do sebe jako sosáte ty informace, ptáte se lidí a nějak to tak jako k vám jde a ono já říkám, že se potom jako se skládá okruh s okruhem, nějak se to tam tak pospojuje a vlastně vám to najednou začne dávat smysl. Protože mi třeba já, když jsem začínala s cukrařinou, v těch 33 letech, jakože v uvozovkách profesionálně, kdy jsem nastoupila v restauraci Borgo a Něze v Brně, nebo ve 32 letech tak nějak, tak vlastně tehdy byla strašně populární molekulární kuchyně, za kterou vlastně můžou tak jako dvě nejznámější restaurace El Salar de Can Roca a bratři Adriové, kteří vlastně můžou za to, že vlastně my tady teď i kuchaři, je ta gastronomie na takové úrovni, jako je. A my vlastně používáme xantanové gumy, guarové gumy, jsou to vlastně všechno přírodní látky. Dělali jsme reverzní sferifikaci, vy to asi znáte jako ty sféry, nebo takový třeba malinkatý jedlý kaviár. Jo, takhle. Tehdy to byly takové ty strašně populární kostky ve skluzu. A vlastně tihleti lidé můžou vlastně za to, že ta gastronomie se vlastně jako odstartovala ta další jako meta, i ta cukrářská. My vlastně z těchto jako jejich postupů doteď čerpáme. Potom samozřejmě přišly jako další směry od Reného Redzepiho a dalších šéfkuchařů, takový ten čistý styl bez těch jako kostek ve skluzu, taková ta severská, jo, takže to se tak jako všechno a jakmile se k tomu jako prochutnáte, tak vás zajímá vlastně, jak to funguje. A musíte si zjišťovat, jak vám bude pracovat alginát. Jaké pH alginat, by měla mít. To mě vždycky zajímalo, to je jasný, to chápu. Počkejte, a vy teďka mluvíte o svém nástupu teda vlastně k té cukrařině, ale já to furt nechápu, víte, vy jste studovala vysokou školu a to bylo... Univerzitu obrany. Obrany, že jo. To z vás měl být voják, nebo... No já jsem totiž vždycky, jak říkám, jsem toho chtěla dělat jako strašně moc, ale vždycky jsem jako... Co bylo první, nebo jako to, co to jako odstartovalo, tak já jsem vždycky chtěla dělat lidem radost a chtěla jsem jim vždycky jako pomáhat. A tím, jak jsem jako hrozně dlouho marodila, tak pro mě to nejsou takový prázdný fráze. A vlastně tam mě to pořád neuspokojovalo a proto mě to jako hnalo dál. Mm-hmm. A vlastně v té cukrařině se to celé propojilo, takže já vlastně dělám ty lidi šťastnými. Tohle chápu, ale nechápu, jak někdo na de facto vojenské škole si jde dělat do takhle dobrý restaurace. Vy jste neměla přece žádný základ nebo to jste tam šla jako odloupání cibule, nebo to mi vysvětlete. No jako já jsem tam vlastně přišla, byl tam šéfkuchařem David Viktorín, toho strašně zdravím taky. Jo, tak ho zdravím na pravý. Protože ten vlastně se na mě podíval a já jsem tam udělala nějaké dva dezerty. Jenom tak podotýkám, že když jsem jako se snažila hlásit v Praze právě na cukráře do restaurací, tak ta doba byla úplně jiná a odlišná a vlastně ti kluci, kteří teď
jsou jako známí šéf kuchaři. Já jsem se k ním také hlásila a oni mi říkali, ne, my nechceme, my totiž jako potřebujeme někoho z praxí. Takže já vlastně do toho, teď je ta situace obrácená, teď kdokoliv jako přijde a chce pracovat v gastru, tak ho bereme všemi 10, ale dřív bylo opravdu jako před těmi 12, 15 lety potřeba ta praxe. Jo. Takže kluci mě odmítali a ten David Viktorín řekl, tak pojď, tak mi tady něco jako udělej, tak jsem mu udělala 2 dezerty. Jaký? On se podíval na ten talíř, to byl takový ty, měli, tehdy byla ta éra těch kostek ve skluzu a těch platingových dezertů a já jsem udělala prostě nějaký takový obyčejný řez a on se tak jako na to podíval a říká, no tak ochutnal to, říká, to je jako super a podíval se na to a říká designově, říká to, to je jako hrozný. Máš týden, teda pardon, máš 2 dny na to, aby si mi udělala další 4 dezerty. No. Takže já jsem jako v pátek odcházela, měla jsem víkend na to, abych mu udělala nějaké 4 dezerty a tehdy se ani nevěděla vůbec nějaký plating, byla jsem úplně z toho perplex. Takže, jako plating, takže jsem potom tam přišla, něco jsem mu tam vystřihla a on řekl, tak tě berem, no. Jenom pokud jste podobně na tom jako já, že nevíte, co je plating, protože já vím, co je plating asi tak měsíc, že ve snídani to říkají holky, co tam vaří, jo. Tak to je nadávání toho jídla na talíř, jo. Ale profíci tomu říkají plating, jo. To je krásný slovo. Dobře, mi to takže vy jste se to takhle jako naučila prostě za 4 dny de facto? No, já jsem mu vlastně přes ten víkend vystřihla ty 4 dezerty v uvozovkách. A oni mě přijali a potom vlastně jsem do sebe strašně musela jako dostat tu technologii vůbec, jak co s čím reaguje a poznat jako ty suroviny. Takže to bylo jako hodně náročný. Jste neskutečný. Jsem ve volnu chodila do práce a doma, když jako jsem teda opravdu zůstala doma, tak jsem si zkoušela něco doma. A no, takže takhle to. Vy jste neměla žádného učitele, jako že nějaký váš cukrářský guru třeba, nebo nějaký, nevím, kurzy, nebo nějaká škola? Tehdy vůbec, ne. No. Tehdy akorát vlastně jsem měla na zaučení taky známého cukráře Petra Oknechta, který je vlastně hmyzí kuchař současně i. A ten mě vlastně měsíc zaučoval, no a potom mě hodili do vody a řekli, tak plav, no. A docela to bolelo, hodně no to jelo, bolelo. Tak jste plavala, no. No, tak jsem plavala, občas jsem se jako potápěla, asi jako každý v tom gastru. Ale to gastro prostě musíte milovat, to jinak nejde dělat. To prostě jako milujete, anebo vás to stopí. To je jako obrovský adrenalin a je to fakt jízda. Jo. Je to jako nádhera. No, mně se hrozně líbí, jak o tom mluvíte totiž. Abych se přiznala, tam je vidět ta vášeň, to, jak vás to baví, to, jak tím žijete, to je skvělý. Vlastně tohle bychom měli mít všichni vůči své práci. Ne všichni to tak máme, ale a kdy jste se rozhodla, že teda opustíte zavedenou restauraci a půjdete do toho sama? Za jak dlouho? No tak, protože už jsem si řekla, já nevím, jestli to můžu říct, jak jsem si to jako řekla v hlavě. Jo, klidně. Lebo už jsem stará krava aha. Už je na čase, protože to je jako u vrcholových sportovců, mě už bylo nějakých 33 nebo tak nějak. To je na cukrášku jako moc, jo? Už. No, v tom gastru vy si jako uvědomíte, že to je jako vrcholový sport a vy pořád běžíte ten maraton a vy to pořád jako, a to tělo stárne, atrofuje, že jo? A vy najednou si jako řeknete, aha, tak možná už bych měla taky trénovat nějaký, jako ten tým, možná je na čase, abych jako z toho běžce byla už já tím trenérem. Jo, jo. Takže takhle ta myšlenka vlastně vznikla. Já to mám totiž teď už, nebo teď, já jsem měla vždycky úžasný tým lidí, ale postupně se to rozrůstalo. A teď je nás tam 16, jsou to samý holky. Takže, 16. Takže to je úžasný to. To už je ale velkopodnik. No. 16 zaměstnanců máte. Spíš nejhorší na tom je, Miluško, že to je 16 menstruačních cyklů. A to nemusíme vystříhnout, to klidně. Ale... No to my to ladíme, jako, že to, teď jsem jako říkala divákům, že to jako nemusíme vystřihávat, že se za to nestydím a holky se tomu budou smát. My jsme pořád pro ženský, takže ne, holky vědí, jak to je. Jo, to se sladí dohromady, že jako jo? Jako akvabely, my opravdu jako máme, teď tam máme jednoho chlapa a on řekl, že si udělá jako kalendář, že mu to bude pípat v telefonu, aby věděl, na čem je. Aby nezačal menstruovat. No nic, ale... A s kolika let vás to začínala? No, začínala jsem, kolik nás bylo? Se 4 nebo s 5. Nebo nejdřív jsem šla pracovat sama na sebe, když jsem dodávala dorty do kaváren. Aha. A potom tam vlastně to začalo nějak tak jako růst. A pak jsem přišla a řekla jsem, potřebu pár milionů korun na otevření cukrárny a Už to šlo. A takhle to šlo. Takže tam bylo nějakých 4 nebo 4 holky tam vlastně byly, jo. Nebo 5. A já jsem jim řekla, holky, dejte výpověď. A
A oni vlastně byli jako tak strašně jako hodné, že oni na mě čekali 2 nebo 3 měsíce, než se to celé otevřelo. A já jsem jako tehdy neměla tolik peněz, abych jim jako mohla dávat jako ty peníze, které jsem jim jako, nebo které jako, jak to říct, jako v té době byly jako obvyklé v tom gastru, ale řekla jsem jim, já vám můžu dát jenom tolik, ale věřte mi, že až ta situace dovolí a ona to dovolí, tak já vám to jako okamžitě jako dorovnám všechno. A oni byli tak úžasné, že jako řekli, jo, my ti věříme a my do toho jdeme s tebou. Takže to tam vlastně 2 měsíce nebo 3 měsíce, my jsme měli jako sklus s tím otevřením, tak oni prostě jako se mnou na to čekali, než to jako všechno to. Takže jako tam asi jako se ti nahoře řekli, Šáry, hele, my už jsme jako, to stačilo, tak teď my ti dáváme šanci, tak se jako ukáž. A poslali mi tam všechny tyhle ty jako úžasní lidi kolem, co. A začala neuvěřitelná jízda, kdy teda od mechového dortu přes větrník, který se točí. Jo, tak děláte i ty někde zábavné věci tam, že jo, to jsem, no to bylo jako v Borku, tam jsme dělali svítící eklérky, ale to já jsem právě někde prohlásila, že když už větrník, tak ho pojďme udělat jako vtipně, jo, a dejme tam prostě jako fakt jako větrník, který, když jako do toho fouknete, jo, tak ono se to vlastně bude točit, ať jako dostojíme tomu názvu. No, a to jsme nikdy neudělali. Ten dort s tím popelem, Šárko. To je, jo, taky, to taky tam můžete v sory. Pečeme jinak, dort s popelem, jak no, to je? No, popelník, to je vlastně reakce kyseliny a kávy a my jako někdy tak jako zkoušíme a kombinujeme. Aha. Nejbizarnější kombinace, kterou jsme jako kdy zkusili, tak byla soda a brambory. A to bylo, je bizár, ale už jenom takhle to říkáte. A to tak jako strašně, ten chuťový profil, to jak se to jako, to byl úplně jako bizár, to se fakt nedalo, to chutnalo jak rybičková pomazánka a to jsem si i já řekla, tak s tím asi jako nic neuděláme. No, ale zatímco tady ten popel s tou kyselinkou, co jste říkala, to je. No, a jak ono to chutná? No jako fakt po popelu. Dostali jsme dokonce jednu recenzi, že paní byla jako strašně z toho zklamaná, protože netušila, že to bude chutnat jako, ono se jmenuje popelník, tak jako my jsme mysleli, že jako lidé pochopí jako po popelu. Ale ona nám napsala, že předpokládala, že to bude chutnat jako skleněný popelník. Aha. A my jsme se tak nad tím jako zamysleli, říkáme si, aha, tak jestli někdy někdo z nás ochutná sklo, tak nám dejte prosím vědět, jak to chutná. Takže vlastně to nás jako hodně, no, ale dostalo je to a rozesmálo a fakt to chutná po popelu. Ano, jo, dostanete k tomu vlastně i žvíkačku, aby až ten dort dojíte, tak jako správný kuřák si můžete dát tu žvíkačku. Takže dejchni je tam ta kontroverze. Jo, já jsem nekouřil, jak jsem byl už Šárky divácký. Ty jsi zase kouřil. Ne, a co tam je třeba takový jako nejoblíbenější dort u vás? Na co tam k vám lidi jezdí? No, asi, ono se to vlastně nedá ani tak nějak, ten mechový, tím, jak je takový jako šokující, tak ten to celé vlastně odstartoval takovou tu mechovou horečku, ty špenátové korpusy. A asi nejoblíbenější, no těžko říct, my to máme teď ten red velvet s kokosovým krémem a malinou, ten je takový jako umírněnější, ale on vypadá jako velmi efektně a je nádherný, takže i ten. Mm-hmm. Většinou vždycky jako v 99% případů, když vyjedeme s nějakou novinkou, tak to se z toho míníme opravdu zbláznit. Teď máme cheesecake špička, buď špička. A to je co? No, likérová špička, takže ona to jako opravdu chutná. Takže opravdu v tom malém kousku dostanete takového většího panáka rumu. Takže když se ho někdo dává, tak vždycky upozorňujeme, neřiďte, hlavně neřiďte. Já jsem nepil. No, Já jsem byl zase na dortu. Co děti si tam dávají nejčastěji u vás třeba? My to máme takový bláznivý dort, buď cookies, to je vlastně je to takový jako vysoký růžový dort, je to vlastně cookies jako sušenka, je tam karamel, my si vlastně děláme i krémy z našeho domácího sýru, máme domácí cream cheese i mascarpone. To jsme vlastně zapomněli zmínit, že jo, no, že vy si takhle vyrábíte ty základní potraviny. No, ano. Už máte slepičky to na vlastní vajíčka? Zatím ne. No jako je nás tam 16, no, ale ještě jsme se nenaučili snášet. Teď mě holky asi ukřižují. Ale ty děti si k tomu dávají právě tuhle tu kukýsku a k tomu ještě sklenička banánového mléka a dostanete k tomu brčko, aby to prostě jako klasická americká sušenka, k tomu musí být mléko, takže. Mně se líbí i filozofie vaší cukrárny v tom, že vlastně to má být celý velký zážitek. Prostě něco, co není jenom o tom jídle. Vy přidáváte třeba i pipety.
To musíte říct našim divačkám, to fakt nikde jinde není. Co s těmi pipetami? Už ty pipety jdou jako vidět u některých desertů, už se s nimi jako potkáme v cukrárně. A tak pipeta, to je zase ta chemie a vlastně... A vlastně tím, že já jsem měla předtím ráda i tu kuchařinu, nebo já ji mám jako pořád ráda, mně se vlastně strašně líbí ta myšlenka, že ta cukrařina by se mohla ubírat tím směrem a té mezioborovosti, jako propojovat ty, jako my si můžeme od kuchařů velmi dobře brát ty jejich techniky a používat je v cukrařině. Takhle my jsme třeba dělali i houbového kubu cheesecake, nebo ten náš cibulový dort s kávou. Uhum. A současně z toho baristického světa, který jako je úžasný na ty kombinace chuťové. Takže vlastně tam se to celé jako propojilo, proto i ty pipety. To ani nevím, jestli jsem byla na nějakém jako veletrhu, nebo kde. V laboratoři. Tak to, my si to ještě pamatujeme, my jsme ještě právě, páté no. třídě, ne? Takže, nebo no. někdy takhle jako no. na druhém stupni základka, no. tak pipety. No a počkejte, a co se dělá s těma pipetama u vás? No my do toho nasajeme tu tekutinu, aha. jako nějaký ten chuťový nosič, třeba aha. v případě i té likérové špičky, nebo my tam máme tondu cheesecake, tak tam je třeba malinové pyré. Aha. A tak my to vlastně zapíchneme do toho cheesecakeu a vy si vlastně ten dort každý ještě tím můžete tak jako jo. dodekorovat. Naštěstí to lidé už znají, ale dřív se jako často stávalo, že ty mladší ročníky, jak se třeba s těmi pipetami nepotkali, takže jako třeba jako na to koukali a mačkali to jako proti sobě, tak jsme jako často upozorňovali, někdo měl právě takhle krásně bílou košili, ať to nedělají, takže a často se ptají, co s tím mají dělat, jestli jako to mají jako vymáčknout do toho dortu a vlastně je to na nich, no, jak se s tím jako jak to použiješ klidně na sebe. A co je ještě zvláštního na vaší cukrárně? Origami. Mm-hmm. Tak vy tam tak nějak jako nutíte, nutíte návštěvníky, aby si postavili origami, složili. Jestřáby? Jo, jeřáb. Jeřáby? No, no, no. Aha, pardon, jeřáby. To je vlastně symbol zdraví a štěstí v Japonsku. Sada jako Sasaki, Hiroshima. Tak ona vlastně, ta dívenka, která byla ozářená, ona vlastně zemřela, ale pověst praví, že když složíte 1000 jeřábů, tak budete věčně zdraví a šťastní. A údajně ona jako nestihla složit, když jako to je pověst, tak jako praví ta pověst, ale ona jich složila více, ale samozřejmě ta nemoc toho ozáření, takže to. Ale vlastně to je zase, jak se to jako propojilo, kdy já jsem jako opravdu těm lidem vždycky jako chtěla jako nějak sloužit nebo jim dělat radost a vlastně ti jeřáby je takové jako, vlastně je to taky určitým způsobem divadlo, kdy ti lidé přijdou k nám a oni nám vlastně jako pomáhají ten podnik jako dotvářet. Mm-hmm. Oni jsou účastní toho celého divadla a jsou ti diváci a vlastně s námi jako tím komunikují a potom je tam ten barevný cirkus a vlastně ten člověk, když si složí toho jeřába, tak my tam máme návody na stolech, tak my mu ho vlastně pověsíme na ten náš jako obrovský lustr, kde už visí, nevím, 2000, 3000 jeřábů, dalších třeba ještě 5000 máme tam schovaných, nejsou ještě pověšené, protože my to nestíháme opravdu věšet. Ale strašně se jako snažíme, aby jako opravdu jsme tomu dostáli, že my vám ho pověsíme na ten lustr, aby vám už to zdraví a štěstí nikdy neuletělo. No, takže my jsme si tu pověst jako tak nějak jako... Jo, ale mně to přijde jako chytrý marketingový tah, protože musí zajít 1000krát, aby si složili 1000 jeřávů a pak teda... Ne, ono je na tom úžasný to, že oni ti lidé vlastně pokládají z ruky telefon. To je fakt, to je opravdu nádherný. Fakt jako přijdete k nám a 99% lidí položí z ruky telefon a začnou si skládat. Čekají, než se jim donese ten dort a ta káva a vlastně se u toho smějí a baví se. A současně je nádherný ten přesah, že... A chodí k nám i lidé, kteří jsou jako nemocní. A my tam máme kousek od nás, je vlastně Žlutý kopec, kde se léčí onkologicky nemocní pacienti. A někdy nás to jako rozbrečí, že nevím, třeba přišla paní a řekla, že jí to dalo obrovskou vůli a chuť žít. Takže to jsou jako někdy jako takový úplně jako, že si mohla složit toho jeřába a... A prostě to celý takhle zaklaplo. To je báječný. Já se musím přiznat, že když jsem se připravovala na náš rozhovor, tak jsem právě našla i informaci o tom, že vy jste se potýkala s velmi nepříjemnou nemocí. To se jmenuje benigní paroxysmální vertigo, kdy oni vlastně jako nevědí, které to ucho je chycené, nebo jako každý z nás má vnitřní ucho, kde máte krystalky.
a které můžou za to, když je máte jako uvnitř správně, tak můžete chodit rovně, netočí se vám hlava nic. Pokud se vám vysypou, tak v tu chvíli je to velmi silná závrať. Takže někdy jako zvracíte, nejste schopna vůbec jako stát. Aha. No. Oni na to pomáhají rehabilitace. Nebo oni vám to dokážou, ty krystaly hodit zpátky do toho vnitřního ucha. Já už si je, zaplať pánbu, umím hodit sama. Vy se jako musíte diagnostikovat, jaká ta strana je chycená. Takže abyste si je tam správně jako tím polohováním hodila zpátky a nemusela jsem tak často chodit do vestibulární ambulance. Jo, protože než se tam dostanete, musíte opravdu jako hlavu mít přímo, jakmile se jakkoliv takhle podíváte. Okamžitě se vám to velmi nepříjemně roztočí. Asi, já nevím, já bych to asi přirovnala, jako když, jak jsme jako malé děti, byl takový ten kolík, jak jsme se okolo něj obíhali, točili na táboře a pak jsme měli rovně běžet. Jasně. Tak asi k něčemu takovému bych to přirovnala. A to začalo teda ve 13 letech a vás to poměrně dost upoutalo na lůžko. Bylo to jako hodně nepříjemný, no, tím, že z tehdy těch vestibulárních ambulancí nebylo tolik, nebo neměla jsem takové štěstí na, asi na ty lékaře, nebo nevím, jak to. Teď už myslím si, že ta osvěta je daleko větší, tak mě to docela limitovalo. Ono se to dá vlastně relativně úspěšně léčit rehabilitacemi, že vy si jako záměrně třeba třikrát denně vyvoláváte tu závrať a ten mozek si na to potom zvykne, na tenhle ten jako nepříjemný stav, takže už to není tak intenzivní. Ale vlastně já říkám, že to všechno jako se muselo očividně stát, protože já jako jsem měla veškerý čas tohoto světa, abych vlastně jako mohla studovat a vzdělávat se. Aby se jako z toho nezbláznila, tak si musíte udělat nějaký svůj režim a ne, že jako budete doma koukat na televizi, protože to nejde prostě. Mě to jako nedělalo strašně psychicky dobře, takže jsem studovala a nasávala do sebe informace. No a to potom se celé přesně, jako takhle... A takhle to právě zaklaplo, to je nádherný. To je jenom ještě, nechci se v tom patlat, jenom by mě zajímalo, jak se to stane tady, ta nevyslovitelná nemoc. No, ono se to vlastně... To by bylo fajn se zeptat nějakého specialisty, ale já jsem na to nikdy taky nedostala nějak jako odpověď. Jo. Vlastně tenhle ten obor moc se o něm neví, protože lidé s tímhletím problémem, ať už je to třeba tinnitus, to asi znáte, že jo, takové to, kdy lidé mají nebo Meniérova choroba, pískání v uších a tak dále, tyhle ty vertiga, tak ono se s tím nedá moc dělat. Tenhle ten obor vlastně je, nebo já se jako domnívá mezi profesionály lékaři, není až tak v uvozovkách oblíbený, protože vlastně těm pacientům, neoblíbený, to jsem asi řekla špatně, ale nedá se nám jako tak pomoct, jo, že nedá se to ani nějak odoperovat, protože... Jasně, ale není to genetický, není to něco, co si vlastně vyvoláš sám, je to něco, co se objeví a... Jako asi částečně moje maminka to má taky, babička taky, sestřenice dvě taky, takže je možné, že tam jako genetika se na tom nějak podílí. Možná je to dobrý, i tak částečně... Ale držej teďka. Zatím, jo, drží. Vždycky tak jednou do roka, dvakrát do roka se to objeví. No, a já mám super pana doktora, takže ten je fajn. Každý si táhneme nějaký kříž, ale zase je to vykompenzovaný. Jo, že vždycky jako někde vám někde dají a někde vám prostě musí ubrat. Je to hodně jako, když odpočívám a jsem více v klidu, tak je to samozřejmě lepší. Čím více máte stresu, tak... To jako... No ale vy odpočíváte prací, jak jsem si tak nějak jako naposlouchala v rozhovorech. Kolik hodin denně pracujete? No, to se nedá asi. Já to fakt strašně ráda. Já si myslím, že rozdíl mezi workoholismem a nebo jako nějakým syndromem vyhoření je právě v tom, že vás to pořád jako strašně uspokojuje. Že tam takže je jako 16 něco, hodin co... je třeba v pohodě, pejt v cukrárně? Jo. No, když vás to baví, jo, tak je to pořád. Protože je to jídlo a pořád jako ochutnáváte, je to prostě něco, co je součást jako nás všech a vlastně se od toho nějak jako odpoutá. S tím ochutnáváním, víte, to je taky jako zvláštní. To je teďka takový trend, všimnete si toho, že opravdu dobré cukrášky bývají takhle jako tenké, štíhlé, a dobrý cukrář nebo kuchař takhle štíhlý nebývá. Čím to je? Holky opravdu, ale ono se furt říká, že sladký se nemá jíst. Takhle, jenom Ivka z Masterchefa ta říkala, že vyplivuje, že ta ochutná a vyplivne. Ale vy ostatní tvrdíte, jak si ochutnáváte a přitom... No. Tak já si myslím, že na té cukrárně je totiž tolik pohybu a jak já říkám, tak my jsme maratonci. Jo, já totiž možná to je i tím, já to vždycky jako, říkám,
A vždycky říkám, hlavně se nechci jako dotknout kluků v kuchyni, jo. Ale já to jako srovnávám, že my jsme jako cukráři a my jsme jako maratonci, protože my běžíme ten maraton, my pořád jako něco dopékáme, chladne nám, něco nám mrzne a tak dále. A kluci kuchaři jsou sprinteři. Oni mají jakoby ty obědové a večeřové sprinty, jasně, ty hodinové, jo, a mezi tím vlastně jako si to všechno chystají. Jo. Tak je možné, že tam, jak jako nesprintují, tak aha, tam jim zbývá ten prostor na to přibírání. A to máte pravdu, ty sprinteři bývají, a oni mají takový ty velký stehniska, a tak. A ty maratonci to bývají takový ty vychrtlíci, že jo, no, co máš pocit, že to nemůže ani uchodit, na tož uběhnout. Jo, tak jo, tak ty a holky, no, takhle, co jsou u vás cukrárně, tak ty to mají taky takhle? Jo, my všechny. My tomu říkáme, že užíráme. Dokonce mám jako jednu cukrářku, která to je strašný. Ona má neuvěřitelně dlouhý nohy a je tady někde. To je jako, je tak hubená a neustále ji vidíte ujídat prostě salko, něco do sebe pořád jako tlačí. No, takže pokud chcete zhubnout, musíte začít dělat cukrařinu. Hele, takhle, Šárko, já se obvykle cukrářek nebo kuchařek, který přijdou sem na kafe, tak si jich ptám na nějaký recept, který bychom mohli zvládnout doma. Já se omlouvám, vás se nezeptám, protože podle mě vaše recepty nejsou zvládnutelné doma. Je to tak? No. Nebo jak musí být člověk šikovný, aby aspoň něco lehkého od vás? No, nemusí. Ani já vždycky říkám, že když to děláte jako srdcem, to zní zase jako kliše. Ale když do toho dáte tu špetku lásky, aha, my si z toho vždycky děláme srandu. Jedna z těch mých cukrářek, tak já jí třeba řeknu, Beru, a prosím tě, a teď to, jak jste jako takhle? A ona říká, špetka lásky, Šáry. Jo, jasně, tak. Takže vždycky. Když něco řešíme a ty korpusy jsou třeba jako nádherně našlehané, aha, tak je to fakt o tom, a možná bych dala jako takovou tu obecnou radu, aha, jako ta špetka lásky, ale tak tomu patří vždycky, ale tak možná pro ty diváky takovou tu obecnou, ať strašně vám pomůže při tom pečení, když třeba budete sledovat vlhkost vzduchu, jakou máte teplotu v místnosti, to je strašně důležité pro ten nášlech, takže ne vždycky, když šleháte vejce, když si děláte nějaký dort nebo nějakou roládu a najednou vám to nevyjde, tak může být právě na vině i tyhle ty faktory. Takže jenom něco takového jako strašně triviálního. Ne, potřebuješ barometr na pečení. No, skoro. Nebo si to jako dobře vyvětrat, nebo jo, když vaříte třeba vývar, tak potom nejít šlehat třeba dort, protože samozřejmě ta volná voda, která je ve vzduchu, tak vy si to chytáte do těch vajec v uvozovkách, když to zjednoduším. Takže spíš jako tu cukrařinu na ní nahlížet, jako co jsem, že často se diváci jako lámou hlavu, co jsem udělal špatně. A ono ne vždycky jako musí být špatně jako ta receptura, nebo musíte udělat záměr něco to špatně. Ty ruce. Nicméně vás najdeme v extra kurzech, takže si můžeme s vámi zkusit zapéct. No něco takhle, upračen. Proč si myslím, že vaše recepty jsou velmi obtížné. Vy jste v Masterchefovi dávala úkol, že jo, soutěžícím a měli s tím co dělat. Teda, jako měli, no, ale byli strašně šikovní, ale zvládli to, ale myslím si, že to. A já jako říkám, že jim to nezávidím, já bych se do toho nikdy nepřihlásila. To je strašný, jakože fakt klobouk dolů každému, kdo si tímhletím jako dokáže projít. Jo, no, musí být jako strašně. To jo, musí to být náročný, ale klobouk dolů před vámi, protože sorry, pečeme jinak, díky za to a pokud pojedete do Brna, tak se tam mrkněte, já teda to mám já v plánu. Já moc děkuju za krásný rozhovor, bylo to moc milé. Já děkuju. A moc děkuju divákům, že nám sledovali, jo, že nás sledovali. Přesně, zdravíme holky z práce. Moc děkuju. Šárka divácka. Děkuju moc, Miluško, děkuju všem. We'll be right back.